Hej, zprav bych můžeme nejdem domů. A jak to spraví? Tak jak to dojde, zprav si jo, no. Nejdřív jedna, pak druhá. Teď to je jak pes. Jak to spraví? To už je právě to, že zaplatí, jako to těm bez strašnou zále, nepomáhej mu. Jo, já to jdu. Jsou fakt blbečci. Ten šrup tam na nebo za šroubuj. Počkej, Peťa. Máš šroubek? Je to Petr? Komediánky. Už to má jít do prdele. A než no, Všeli na to. Zvedni to ještě jednou. takže třeba jedna doma, takhle zapíšeme 16. Protože 16 minut je jedna, ale hej, my se ti povolí, protože do konce Ondra, my se ti dělí jedno, tak já to nic, na tebe, ale na video. Kdyby si nás poslechl, že to nemáš psát. Neumí poslouchat, vole. To bylo znamení. Všichni jsme to věděli.